Ferbe, asi trefíme ten barák, co se podobá tobě z profilu. Nejprve vyzkouším tuto funkci. Teď jsem ho postavil, nemůže se hned porouchat. Beru to zpět. Co má znamenat ten obří badmintonový míček? Moc nás to mrzí, pane. Nevíme, jak se to mohlo stát. Klidně si letíme nad městem vypálení z našeho ptakopultu a najednou z ničeho nic nám stojí v cestě váš luxusní bejvák. A ke všemu jste mi zničili alternativovátor. Alternativovátor? A co dělá? No, zdá se, že pouze zastavuje letící badmintonové míčky, ale měl mě pustit do alternativních světů. Je, to je prima, pomůžeme vám ho opravit. Ferb se v technice docela vyzná, určitě vám to opravíme raz, dva. A proč ne? Phineas a Ferb v paralelním vesmíru. Již brzy na Disney Channel.